Chtěl bych vám představit dnes nové letadélko, které mi přišlo. Video se bude jmenovat originálně Co je v krabici. Nebojte se, bude kratší než podobná videa některých letců. Takže krabice je krásná, křehká, otevřená s nějakým nápisem. A uvnitř, co je uvnitř, tak je tam krásné křídlo. Krásné křídlo, černé křídlo, je to, přilepilo se černé křídlo, krásné, s dvěma dírkama. Tady je označené písmenem K, to je zřejmě úmysl. Všiml jsem si teda, že křídlo je v těchto místech nařízlý a takhle se to nějak hýbe. To ale nevadí, protože to se tam normálně naleje, tady naleju vteřiňák a zalepím to a hýbat se to nebude, to prostě upevním, to jasný. Tady jsou nějaký dvě díry, buď je to kvůli přetlaku nebo kvůli větrání, to ještě taky nevím, to musím se podívat do návodu. Ale pravděpodobně to hned zalepím a to se mi tam vůbec nelíbí, ty díry. Takže to je křídlo. Křídlo je takový, jako není to úplně rovný, je to udělaný, se jim to nepovedlo slepit, takže to je do takového jako do Včka. Nevím. No. Ale jinak je to hezký. Co tam máme dál? Jo, tady taková trubička na jednom konci teda je rozšířenější. A na druhém konci je užší. Je to tady teda nějaký naprasklý. To je prostě Auschus. Ale mě to nevadí, já to zase zalepím. Zase dírky, že to budou zřejmě asi ty, co jsou na křídle. Pokud teda ta rozteč bude stejná, tak tam přijde křídlo. Tady pak, to je moje ruka. Tady další dírky, prostě dírek je tady úplně neuvěřitelné množství. A v návodu jsem koukal, že se tam ještě nějaký vyvrtá, takže prostě blázinec. Jo, to letadlo se jmenuje Inidsat. Ještě to má nějak špatně napsaný. Inidsat, bude se to blbě říká, mu budu říkat nějak, ještě nevím jak. Asi podle toho, jaký tam dám servat, tak se bude jmenovat. Dále tady jsou takové plošky. Plošky to jsou krásné. Zase je to, jo, zase je to nařízlý. Prostě nevím. A opět, no ještě mi to spadne. Opět dírky, prostě neuvěřitelné množství, všude dírek. Je to děravý. Prostě nechci říct Auschus, ale samý díry. Pak je tady druhá ploška, také bílo-černá s šipkou. A zřejmě instalace. Ještě jsem se nedíval právě do toho návodu, tak nevím. Asi je to kvůli zjednodušení té stavby, aby člověk věděl, nemusel tápat, což já samozřejmě nepotřebuju, že ten návod krásnej sedmistránkovej v podstatě vůbec nepotřebuju. Další tady jsou takovýhle pytlík s něčím, jsou tam drátky, nějaký táhlíčka, tady ještě tady nějaké nějaká kotva, pěkná kotvička tady je. To zřejmě patří k nějakému lodnímu modelu a omylem si to tam dostal. Šroubky, to bude asi na ty díry. Pak nějaký prkínko s dírama. Uvidím. Možná to ani nebudu používat, možná to opravdu patří úplně k jinému letadlu. Pak jsou tady nějaký takovýhle folie bublinkový. Krásně to praská a řekl bych, že to jsou obaly na křídlo. Což asi, ale vypraskám dřív, než to postavím. A pak tady mám papír a na druhé straně toho papíru mi přišla takováhle destička. A na ta destička je taková zelená, na ní je takový černý brouk. No, se mi to nezaostří. A měl by to být
magnetický spínač, ale vůbec nevím teda, kde vezmu tak malý magnet. Krásný, ale je to hezký, líbí se mi to. Tak jo, tak já to dám zase zpátky do krabice, teď se podívám, kde mám serva a za hoďku, počítám tak hoďku, že to budu mít hotový. Potom tam dám přijímač do toho, černej taky mám, protože černý letadlo, že, tak tam musím dát černej. To je nějaký himalajský, dělají to Yeti a potom mám k tomu i rádio, to je taky černý. No, takže budu prostě stylový, akorát mi to trošku bude vadit. Ty dvě plošky mi tam budou, nebudou ladit úplně přesně, ale to se nedá nic dělat. Serva tam dám taky černá, takže prostě to bude parádní letadlo. Tak jo, tak já jdu na to.